Thank you very much. It's wonderful to be here. Thank you. Mnohokrát děkuji. Je pro mě skvělé, že zde mohu být a ráda bych poděkovala organizátorům za tuto akci. Byla jsem požádána, abych promluvila o svobodě vyznání a svědomí a o profesní etice pracovníků ve zdravotnictví. Nejdříve bych se ale ráda představila. Jsem předsedkyně rady organizace, která se jmenuje Scandinavian Human Rights Lawyers. Můžete tam prosím posunout ten slide, aby byla vidět fotografie. A tak já mám sama klikátko, tak skvělé, mohu ovládat sama. A toto je tedy ten tým. Jsme skupina právníků, kteří podporují svobodu a lidská práva v Evropě a Skandinávii. Pohybujeme se zejména v oblasti azylového práva a v tuto chvíli obhajujeme velkou řadu konvertitů, uprchlíků, kteří ve Švédsku požádali o azyl, protože jsou pronásledováni z důvodu své víry a pokud by byli vydáni zpět do Afghánistánu, do Sýrie, Iránu nebo Iráku, čelili by například týrání. A já bych vám ráda představila jednu z našich klientek, jmenuje se Elinor Grimárková, je to porodní asistentka, která svou zkoušku zakončila v roce 2013 a jejím snem bylo stát se porodní asistentkou. Já bych vám ji ráda představila krátkým videem, které má asi 1-2 minutky. Mluví švédsky, ale jsou tam titulky v angličtině a pokud máte k dispozici tlumočení, tak vám to bude i přetlumočeno. Tak prosím o stlumení světel a můžeme si video pustit. Co je nejlepší na práci porodní asistentky? Porodní asistentka je to nejlepší povolání na celém světě. To určitě pochopí každý, ale co je na tomto nejlepší? Jde o to, že máte možnost stvořit úplně nový vztah. Det är helt främmande människor när man kommer in och efter några timmar så är man så tajta. Det är fantastiskt att få verkligen bygga den relationen och vara med i deras största ögonblick när de får möta sin lilla nyfödda bebis. Det måste vara det bästa. To video s miminkem bylo opravdu uchvatné. To byl tedy její sen, ale zažila ty momenty, kdy se to dítě poprvé nadechne a pomáhali tady také matkám, například za zahájením kojení. Ale ve Švédsku se za posledních několik let mnoho změnilo. Je to druhá nejvíce sekulární země na světě podle různých studií. Když Elinor dodělala své zkoušky, řekla, jsem křesťanka a podle mé křesťanské víry je život posvátný a musí být chráněn od počátku až do konce a nedokážu provádět potraty. Její zaměstnavatel si ji zavolal a řekl, jak jste někdy mohla vůbec uvažovat o tom, že se stanete porodním asistentkou, pokud nechcete provádět potraty. Hlásila se na 3 různé pozice ve 3 nemocnicích. 2 z těch nemocnic ji odmítly a 3. nemocnice ji řekla, že by o tom uvažovala. Získala to zaměstnání, ale ten případ se poté dostal do sdělovacích prostředků. A oni si ji potom zavolali a řekli, protože se to dostalo do médií, budeme se muset rozhodnout a my nechceme, aby žádný zaměstnanec promlouval negativně o potratech. Z důvodu své křesťanské víry a z toho důvodu, že podporovala křesťanské hodnoty, jí nebylo dopřáno požívat svobody svědomí. A proto se musela přestěhovat do Norska, aby mohla vykonávat svou profesi. Naší druhou klientkou je Linda Stínová.
Stala se jí velmi podobná věc. Ona se vzdělala jako porodní asistentka, složila zkoušky v roce 2015 a měla smlouvu, která říkala, že bude moci 2 roky pracovat jako porodní asistentka. Nicméně rada potom tuto smlouvu zrušila, když se dozvěděla, že nechce provádět potraty z důvodu svého svědomí. A opět se tedy musela odstěhovat do Norska, mohla svou profesi vykonávat. Vidíme tady, že a to se stává všechno v situaci, kdy je zde velký nedostatek porodních asistentek. Co se tedy dále stalo? V roce 2017 jsme zaslali stížnost Evropskému soudu pro lidská práva a tvrdili jsme, že dochází k závažnému porušování lidských práv a také článku 14, který se týká diskriminace. Ten případ trval 6 let a my jsme celou tu dobu doufali, že dojde ke slyšení v Evropském soudu pro lidská práva. 2 ministři se postavili proti naší klientce a vládní koordinátor přirovnal naši klientku k džihadistům nebo ke stoupencům Islámského státu s tím, že se chová z náboženského hlediska extremisticky. Dokážete si to představit? Toto se děje v našem státě. Během toho soudního slyšení tam byly ukázány fotografie a bylo řečeno, že tito lidé, tyto klientky by měly být zpětně potraceni. Takže taková je situace za poslední roky. A my nyní doufáme, že Evropský soud pro lidská práva uskuteční to slyšení a že se bude zabývat tímto. Jednalo se o vměšování předepsané zákonem, protože ve Švédsku je to tak, že potraty může vykonávat pouze lékař. To znamená, že porodním asistentkám by nemělo být bráněno ve vykonávání profese pouze z toho důvodu, že jsou pro život. A pak bychom se měli zabývat otázkou, zda v případě toho vměšování je sledován nějaký legitimní cíl. V konečném důsledku toto vměšování porušuje právo na bezpečnou porodní péči, protože v tomto důsledku dochází k nedostatku porodních asistentek. A třetí otázka je, zda je takové vměšování nezbytné v demokratické společnosti a zda je také přiměřené. Vidíte zde mapu Evropy a pokud víme, tak pouze Island, Bulharsko a Gruzie popírají svobodu svědomí. Takže Švédsko nemůže říci, že takové vměšování je nezbytné v demokratické společnosti, protože i ostatní demokratické společnosti respektují svobodu svědomí. Bohužel nemám čas na to, abych procházela všechen tento slide, ale chci vám ukázat jednu citaci, kterou mám na zdi ve své kanceláři. Zbabělost se ptá, je to bezpečné, vypočítavost se ptá, je to politicky korektní a marnivost se ptá, je to populární, ale svědomí si položí otázku, je to správné. A přichází doba, kdy si musíme říci, že neuděláme něco, co je bezpečné, politicky korektní, populární, ale musíme to udělat, protože nám svědomí říká, že je to správné. Domnívám se, že my se v Evropě nacházíme v situaci, kdy se musíme sami sebe ptát, co nás žene kupředu, co je naší motivací, abychom dokázali chránit svobodu vyznání a svobodu svědomí. Nesmíme se řídit strachem. Důležitou motivací je právě víra. Pokud budeme mít víru jako nejdůležitější motivaci, jako nejdůležitější hnací sílu, tak budeme mít šanci, i když to nebude bezpečné, politicky korektní nebo populární. Musíme toto stanovisko
hájit a musíme podporovat naše bratry a sestry, protože je to správné, i kdybychom museli sami něco obětovat. Věřím, že všichni z vás, kdo zde dnes jste, jste tu z nějakého důvodu, za nějakým účelem. A rabín se zmínil o knize Ester. Já jsem četla jednu z těch vět z kapitoly 4 z knihy Ester. Když židovskému lidu čelilo vyhlazení, co udělala Ester? Udělala to, že by šla přímo za králem a žádala o slitování? Ne. Šla za svým lidem a modlili se. A až poté měla odvahu jít za tím králem. A zbytek toho příběhu už známe. Jsem velice ráda, že jsou zde představitelé synagog i židovských komunit. Já si myslím, že nyní musíme držet pospolu, protože musíme být tím hlasem pro ty, kteří hovořit nemohou, kteří se sami hájit nemohou. Podle organizace Open Doors víme, že na celém světě je pronásledováno 211 milionů lidí a Židé jsou mezi tou skupinou, která je nejvíce pronásledovaná a my musíme dodávat odvahu a sílu těm, kteří to potřebují. Děkuji za pozornost.